baví, tak to zachrání. To je moje pivo. To je moje pivo. Takže předně ještě než před tím velkým přáním bychom chtěli poděkovat nesněžickým hasičům, že nám zapůjčili stroj a strojnici a strojníka. Děkujeme velice. A teď bychom chtěli popřát našemu nejoblíbenějšímu, nejlepšímu veliteli Františkovi Burdovi, který slaví dneska 50 let. Teď už starostovi hasičů, asi, zřejmě. Takže teď se mu pokusíme něco zaspívat. Nezlob se, když to bude falešný. To nevadí. Tohle funguje. Já budu zpívat druhý hlas. Takže, A 2, 3, 4. takže 3, 2, 1, 1. Takže 3, 2, 1, 1. Franta má narozeniny, my máme přání jediný. Štěstí zdraví, hlavně to zdraví. Já jsem to zapomněl. Děkujeme, Františku. Fando, hodně zdraví. Děkujeme, přejeme ti hodně štěstí, zdraví do dalších aspoň třeba 50 let. Jsi zlatý, máme tě moc rádi. Fando, já tě mám taky rád. A čekám na ty slzy! Já to mám. Já mu neudělal rovno. Ty jsi na sebe vyznamenal. Já čekám na ten druhý hlas,